Aha, tankisti, vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska tady máme typa 4 Heavy. A hru s ním živé hry ruším z recenzí. Ještě než začnu pořádně s recenzí typa 4 Heavy, kdyby se chtěl omluvit, že dlouho nebylo video, problémy s obrazem a takový, který jsem doufám už fixnul. A co nás bude čekat? Bohužel ten server 2019 nebude, takže ve zkratce pak řeknu krátký videjko. Teda, no, bude video o testu 2019, ale bude to krátký informační, takový 2-3 minutky dlouhý. Poté, co vydám tu recenzi na typa 4 Heavy, tak zkusím rychle ještě udělat, tak jako další by mělo být právě to video na test server, abyste se dozvěděli tak nějak můj názor na to, na test server, co si o to změnách myslím. Poté uvidíme recenzi amerického těžkého tanku 9. týru M103, kterou jsem doexpil a prodal z toho důvodu, aby jsem měl kredity právě na typa 5 Heavy, který ho už jste mohli vidět, ale jinak no tady takhle je můžu ukázat takhle v garáži a mohl bych víceméně namodifikovat posádku podle toho, která je v tom, ne v opevnění, ale v kasárnách. Si dáme umístěný. A jo, tak to je jedno, tak těžké tanky dáme v kasárnách M103 takhle. Víceméně to nakonfigurovat a ukázat a to samé nás poté bude čekat i u Japonce osmičkového, u Oha, na který jsem taky nevydal recenzi, ale prostě to ji vydám zpětně. A teďko k novému formátu ještě recenzí. Je to tak, že bude klasický kecání před replayem, že řeknu víceméně, co si o tom stroji celkově myslím. Pak pustím dva replaye a to bude tak všechno. Protože jsem si řekl, že možná v tomhle případě méně bude lepší. Takže teďko se můžeme pustit na typa 4 Heavy. Takže když se na ní koukneme, tak vidíme, že to je jasný obří stroj. A podotknu jednu věc, nemám vyzkoumanou houfnici, takže nemůžu hodnotit, jak je to s houfnicí. Protože tady typa 4 Heavy jsem víceméně odjezdil za pátek, sobotu, neděli a teďko pondělí, aby jsem vyzkoumal typa 4 a koupil ho ve slevě a využil jsem dvojnásobku u eventu Grand Finale. Vidíte, že posádka víceméně ujde, co se týče skillama. A co k němu? Takže ve stoku máte absolutně hroznou 127. Špatná rychlost palby, penetrace nic moc, goldová penetrace hrozná, damage hnusná, přesnost a tělo zaměření jsou celkem OK. Chcete si vyzkoumat co nejdřív tu 139,7 mm velkou zbraň, která stojí APčka. 130... ne. Zaraza, tady to nejde dát, 130, ach jo, já jsem hrozný, děleno třema, to znamená, ach jo, moje matematika, to znamená, že nějaký 45 mm látky ještě overmečnete, ale s tím se moc nesetkáte. Ale třeba dosadit skrepu americkým heavinám vysokotýrovým určitě. Houfnice nevím, nemůžu posuzovat, jenom pay to win, pay to make damage. Nepřesná a dlouho zaměřující. A takhle ne, takhle. A palivná síla tedy 600 alpha damage, což je zase nízká. Je to, má to nízkou rychlost palby a nízkou alpha damage, takže DPM je hrozné. Doba nabíjení 16,71 je dlouhá, pomalu se točí věž. 10% deprese je bonus, což je myslím všude kromě zadku, který je vysoký. 22 stupňů je přímá, 2,72 zaměření není nejlepší a přesnost taky ne. Věci se mění u pancíře, to uvidíte za chvíli v tank GG, ale prostě zepředu je silný pancíř, ale má své weak spoty. Pohyblivost, no, mohla by být lepší. Máte sice maximálku 25, ale spíš tou 20. Většinou pojedete terénem na rovince a na kostkách. Jo, možná těch 25 pojedete, tam pojedete.
Ale co bych chtěl zdůraznit, tak je, že tenhle motor 1200 koní už můžete mít na iExperimentálu, takže tam se museli vyzkoumat, protože jinak ho dostat, jinak prostě to bude utrpení na všech těch dalších strojích. Protože přece jenom vždycky bude rozdíl, jestli tady máte 1100 koní nebo 1200, no. 100 koněků může pomoct zase. Je to vždycky myslím stejná kombinace, takže vždycky chcete to lepší, protože jsou to dva, je to 2x550 nebo 2x600. Proto jsou taky tak velký zadky těchto strojů. Otáčení taky nepatří nejlepší. Počet koní na tunu je špatný, i když to má silný motor, protože je to obří velká bestie, co váží 161 tun. Maskování neexistuje, proto ani jsem ho nenatíral. Ale dohled 412 metrů je celkem OK, bez toho, že bych tady měl nějak kromě jednoho plného skillu na dohled či nějakých podporovatelných věcí, kromě samozřejmě ventilace. Tak já to teď hodím rychle na Tanks GG. Si to tady přepneme. Tak. A Tanklist. Japonská devítka. Jo, kouknu, jo, pojď. A tady vidíte, že deprese prý 6,5 stupně, jenomže to je zhoufnici, když tam dáme topovou zbraň, tak cože? Tak tady máte všude 10 stupňů deprese, ale prý tady máte 9,8 stupně deprese. To když koukáte takhle, tady někdy vám zmizí 0,2 stupně deprese, jo? Kvůli tomuhle poklopu, ale když ten je i na druhé straně. No nicméně to by se nemělo poznat. A chtěl jsem hlavně pancíř. Zepředu vidíte, těžko prostřelitelný, 260 mm, 257. Že zepředu je to silný, kopulka taky silná, když dáme živě. Tak vidíte, že když budete v typovi a pojedete proti němu, tak zepředu standardním APčkem ne. Aha. Jo, aha, to se porovnává s houfnicí. Takže takhle, když pojedete, tak vidíte, že jsou plochy, které se dají prostřelit. A tady ty odkloněné samozřejmě se nedají prostřelit. Jinak bych chtěl upozornit, že tady tohle má taky 257 mm, takže je to i víceméně při naúlhování efektivní. Co ovšem je špatné, je 200 mm výpad tady. Sice zepředu má to přes 300 efektivku, ale jakmile to nakloníte takhle, tak už to začne procházet. Takže kdybyste chtěli teoreticky vlastně mít takovýto úhel, aby vás všichni cinkali, jenomže pak ukážete tady takhle stranu tanku a je to v háji, protože tohle je weak spot jak prase. Kopulka taky jde prostřelit, když se to trefí dobře. Bok prostě velký, 140 mm, občas Space Armor něco. A zadek 150 mm už nepodrží to, co podrželo na OIčku. Je to prostě velký, tlustý, lehce se trefuje a můžete se snažit občas vybejtit tedy nepřítelé střelu na spodní plát, ale pozor, abyste, když bejtíte tu ránu, tak abyste bejtili takhle a ne takhle, protože pak je to jasný death track. A fuj, to jsem nechtěl. A tady den, takže zpátky. Zpátky do toho, do garáže, takže tak jsem nějak řekl víceméně všechno. Chválně, jestli se mi povedlo s tím strojem něco zázračného. Vidíte, že pancíř jsem nějak trošku využíval, přesnost zase nic moc. No. Dal jsem jeden mark, nejvíc jsem měl nějak 81%, vidíte, že ocelovky padaly, ale jinak nějak nic, dokonce paskučinou v pozadí artiny. A chladnokrevný se s ním dá nazbírat. Nicméně, pustím vám jeden svůj replay a pak jeden s houfnicí. Takže jdeme na ně. Tak Westfield, devítkový los, pět devítek a pak nějakých 10 osmiček, takže by to měla být celkem sranda. Je to, myslím, to povídělo už, ano, je to povídělo. Tak. A uvidíme, no. Jedna artinka. Jo, už vím, už vím, už vím. Ta Artina bude neuvěřitelně drzá a taky za to pak ode mě dostane pokouřeno.
Jenom chci říct, že hlavní nepřítel typa 4 Heavy jsou dvě věci. Ta tři věci. Když někdo ví, jak vás průjít APčkem semka zepředu, pak samozřejmě hity, který goldy, který prochází zepředu všude. A pak samozřejmě Artina, která si nemůže nechat dovolit střílet takhle na vás. Nicméně vidíte, že pohyblivost opravdu nepatří do kopce k tomu nejlepšímu, co můžete na tomhle týru najít. Je taková tedyska, to je taková formulka. Já... Což samozřejmě taky uvidíte, jak to myslím. Protože jsem opravdu si hrál na formuli v jedný videu. Tak tady krásný bok, 531, low roll. Ale nevadí. Vidíte, to DPMko tohohle stroje je špatný. Musíte spolíhat na to, že vás ochrání pancíř za tím, co budete přebíjet. Tak to je 30. Tohle byla krtková střela, takže krtek musí udělat nový krtinec. A tady vidíte výhodu té 140, tomu můžeme říkat, když se to tak píše, když je to 139,7 mm. Což bych chtěl upozornit, že prostě ty stupně deprese zepředu jsou výhoda. Co je taky srovnat s tím strojem je hrát proti tankům, co mají omezený matchmaking, jako 112, IS-6, Super Snack. Nebo tamhle AT-15 vidíme. To má taky strašný dílo. 258 na goldu. Osmičkový TDčko. Směřím se. To je prostě automat. A ručně z třetího pohledu. Proč zaměřovat? To je něco střílí hečka. Jo, to bude ta červená IS-3. Tak to je nějaká spotáž. 54, to může mít hity. Má je to jako z otočky, proč ne? Tady se snažím otáčet věž, ale vidíte, že je to opravdu pomalá věž na otáčení. Tak. 112. Bum, krásně i s trackem. Doufám, jo, nice, povedlo se. To je 30 jako. Já to teďko pouznu, on byl takhle na mě a je, on to netrefil semka takhle do odkloněné plošky, ale on mi to cinkl o věž do boku, takže to samozřejmě neměl šanci. Tak typ, samozřejmě bojím se, že má hufnice, takže mi dá zašit 500. Nicméně dostává to tartsky. Já teď si říkám, koho zabiju. A moje strana tady tak padá. Tady to bylo, myslím, celkem se štěstím, že to prošlo, ale zlobit se nebudu. Jak vidíte, že 3 minutky pryč a už mám 3400 na střel, což je jako zupa. Tak, tady hledám samozřejmě weak spot, tak zkusím kopulku, zkusím poklop. Ne. A to šokám. Jo. Jako i když ten ukazovatel šel semka, tak RNG mu to poslal samozřejmě do weak spotu. OK. A T15 už to nevydržela samozřejmě těch 232 penetrace, nebo kolik to má. 224 snad. Ana byl goldy z 258. Probil mi komanderskou kopulku, což je zajímavý. Tady si říkám, tady jsem myslel, že by to mohl být pro mě weak spot, to očividně nebyl. Ale ten komandér by si zasloužil oživit. Tak tady jsem ho oživil. Si říkám, jako vidíte, že to... Teď jsem opravdu dělal, jsem omylem dal automatiku, nicméně dole. Viděli jste, odkud mě ta Artina trefila ten indikátor? Směřovalo to jako semka někam. Vím, že tomu jsem nedal moc velkou pozornost. Tak 3, 2, 1, sayonara, hýťáku. Ne, tak ne, takže, tak nic, tak sayonara se nekoná. Tak a teď se dostal za 5 kilo. Cože? Jako bylo vidět, že jsem si jako kontroloval jako, jo, je tam dole, a pak takhle, co? Tady nahoře? Takže jako takový štipník to bylo. A už samozřejmě pinguju na minimapu, co se děje. Vidíte, že no, po té rovince to jede těch 24, občas 25. Kopečky vás ale i hned zpomalujou, tak 49, jak vidíme na minimapu. Minimapě se škrábe nahoru. T
Tak už se vyškrábala, tak otáčíme samozřejmě bitevní loďama, to zastavujeme lodní motory, zaměřujeme, bum, 565. Moc pěkný roll. Za těch 5 minut hry jsem si nafarmil 4,5 tisíce damage, odcinkal jsem 2740 a už zbývá jenom maďarská artina, o které vím, že si drze vyjel semka nahoru. Spotnu a nazdar hajzle. Tak jo, viděli jste celkem pěknou hru, že Hartina mi dala zabrat, že mi sebrala skoro 900 HPček, pak něco AT 15 a 5 srkem jedním 54 hitem, že jsem něco málo obdržel, ale to nevadí. Tady mi to ukáže totiž ještě míň, ale to nevá. Takže tady jste viděli můj replay a já teďko jdu najít nějaký slušný na waterplace.com, ale počkat nemůžu, ukážu vám nejdřív ty výsledky, takže jdeme na ně. A tady máme první třída, moje první sim, avšak bohužel musím říct, že to je jediná moje první, že první třída bylo nejvyšší, co jsem obdržel. A tady koukám, že to bylo krátce po vyzkoumání toho topového děla. Dostal jsem velkou ráži a ocelovku, to by jsem se divil, kdyby ne. 5000 damage, což je pěkný. 1304 base expů nestačí na M-ko. Myslím, že to hrálo víc lidí, co hráli s tím trošku líp. Pak Defender potahal, Patton, Artina naklikala, no. Balancovaný. U nich hitová 54-40 a už pak to šlo z kopce. 13, 11, 10, takže celkem slušný. Dokonce 565, jo, to bylo do té 49 jsem nasnipil. 2740 na cinkánu, asistenci nic moc, ale vidíte to tady. A prémiový účet, osobní zálohy, taktický výcvik a dokončená mise 6,25 tisíce, moc pěkný, takže jdeme na ten druhý replay. Tak. A vybral jsem teda replay s typem 4 heavy, jak jsem říkal, z houfnicí, i když ta tu v praxi moc nebude ukázat na damage jako zas tak vysoký není. Nicméně jde mi o ten pancíř, který tady hráč Blazing Down, doufám, že to je slovo správně, který je očividně nemoc dobrý reroll, přece jenom 4000 bitev a 1100 82 V8 není moc. Je to zrychlený dvojnásobně, ale úděs už jak víme je, má 90, což znamená, že není tak nebezpečný. Ale vybral jsem to kvůli tý směšně vysoký, tomu směšně vysokému číslu smrdinganý damage. 5 kila, to si pamatujte, s tím se ještě setkáme. A ne tím, že nás bude cinkat. Tak 55 Ačku už nabylo hity rovnou. Což se dá víceméně čekat, ale teď APčko. Je to samozřejmě útok obrana. Máme minutu a půl pryč a už máme 3730 na cinkánu. Jako do pásu můžu střílet pořád. Co bych chtěl podotknout je, že tady Blazing má standardní hečka na cvaklí a ne goldový. Tak rudej bulldog. Ukaž se, chlapče. 981 smazán. No, to má standardní hečka, takže ty samozřejmě goldový má jenom v uvozovkách větší damage. Jednak jsou úplně stejný. Je za to jako normální hečko. Tak tady čeká, jestli nás něco nebude cinkat, zatím máme 19 zásahů. Z toho jenom jedna byla poškozující. Padekilo se vrací s APCerkama. Padekilo APCerkem jedno proměňuje dokonce. 55 Ačko vystřelilo asi jediný hit, co mělo a viděl, že zajímavý blind shot. Když viděl, že ani APCerkem si nepomůže, tak teda hitem si nepomůže, tak tam bylo APčka cinká tady typa 4 heavy. Tady se
Blazing kouká, kam dostává rány. A jako to, že máme 3 minuty hry pryč a 50 kilo probylo přes pás. A máme na to cinkaný už skoro 8000 damage, jako nikoho nevzruše. Co mě ovšem zaráží je, že Artina se ještě na ní nějak nezaměřila. Tak tomu, jak tady už dlouho stojí. Vidíte, že jeho čas nabíjení je 20 sekund a 63 setin. Teda 67 setin. Mezi tím už se blížíme k 10 000 na Cinkáno. Už chybí jenom jedna rána a bude to tam. Tady jsem tuhle bitvu vybral opravdu úmyslně z toho důvodu, abyste viděli. Když je nepřítel hloupej, tak ať vás cinká. Já kdybych to hrál, tak jednak po mně půjde Artina jako po flusu, slepice po flusu. A za druhý na mě nabijou všichni goldy. Nicméně vidíme, že nepřátel se tady Blazinga snaží penetrovat APčky, mě to nebaví, já to zrychlím čtyřikrát. Blazing se rozděl, levého cinko. Já zasmáním se s ním, hahaha. A Artinka. Že už má 10 500 na Cinkáno, 5 minut hry pryč, to znamená 2000 na Dingáno za minutu, což vůbec není špatný. Tak pomalu ale jistě nahoru pro nepřátelé, že se jenom útočíme, takže je důležité buď je vybít nebo kepnout základnu. Má zatím pouze jenom tu ranu do Bulldoga, co víme. A pak k tomu 1650 spot, takže zase tak hrozná bitva to úplně nebude. Nějaký ty XPky z toho možná padnou. Artinka šla po Peršanovi a naštěstí se netrefila. Pade killčo. Tak já to tady musím pozastavit. A toto jsem si jistý, že tady tohle, nebo jak to bylo tady předtím, že by Blazing ho mohl trefit, kdyby měl 105, 128. A 140. Přece jenom měl by o 3,5 stupně deprese více. Tak tady bych počkal na retrack. Ne? 55 Ačko. Tak za 410 standardní APčkem. Tady kilo absolutně neví. Ho detracknul. Ale svítí Artina, což je... Je blbý, že na nás míří, tak... Jako tady bych necouval a zkoušel ho ramnout. Nicméně 55 Ačko ví, že je v háji, že jde po něm. On dokonce omráčený ho zabíjí. Tak tady kilo dostává rektážnickou, myslím od jak tygra. A snaží se zdrhnout. Což jako by mu mělo jít dobře, kdyby se tady nespomalil, kdyby to radši objel, ale přece on čas mu kvapí. Nemá zrovna pancíř, který bych chtěl vystavovat. Ovzáš na boku a na zadku. 75 mm penetrace. Jenomže on udělá tu chybu, že nezůstane v krytu. A vyjede si bočkem. A jako celkem slušným snapshotem ho Blazing doráží. Já to zrychlím, protože dostaneme od Artiny. Myslím si, že už se ani nenavíše ani Tink, ani udělaná damage. Takže 2500, 2600 na stříleno, což není špatný. Není taky špatný ani 1650 asistence, takže zase tak hrozná bitva to nebude. Nicméně přes 12 000 na Dingano, a to věřte mi jsem našel lepší, ale myslím si, že to nebyly s těma, že to nebylo s houfnicí, anebo zase ta damage byla opravdu hodně směšná. Tady máme aspoň 2600 damáže a nějakou asistenci a ne. Třeba 800 damage, takový bitvy nechci zveřejňovat. Chci ukázat i něco z té houfnice. Takže pojďme na výsledky. No a ty máme tady. Druhá třída, chtěl to postrčit QBmu. Chladnokrvní ACVka jenom. Taky si nelze divit, je Bulldog i Alnish Kostal jen dva krysčaky. Stejně tak 55 až, které dostává zase. Ovšem vidíme, že je třetí na damage, ale první na XP. Takže
všichni spokojení z jeho týmu, minimálně on. 26,6 tisíce do plusu, proč ne? Tady vidíte, je dokonce 8 zálohy, takže mě to nahrál. 6.5. takže ne tečko. Takže taky expil typa. A vidíme, že už tady při 1050 bis expech jenom druhá třída, no. Takže jsem asi neměl smůlu. Úžasný číslo zablokovaný damage, a proto jsem to vybral. Takže jo. Já se ještě teď vrátím do garáže a ukončím video. Takže do garáže. Takže jsem zpátky v garáži a řeknu svůj závěrečný pohled na typa. Za mě obstojný stoj, pokud chcete prorážecí stroj do první linie, pokud vám nevadí nižší rychlost. Tady vidíte, že ta výbava je ta bojová, optiku jako bych tam moc nedával. Posádka taky slušná, s bratrama by to bylo ještě trošku lepší, ale nevadí. Jako za mě slušný stroj, pokud chcete opravdu nějaký tank, pozor na weak spoty, jako tady, když se naúhlujete, a samozřejmě na Goldy Artiny. Což mu dělá problém. Já osobně, i když jsem si vyzkoumal tu houfnici, tak asi budu hrát spíš standardní dělo, protože nevím, protože se mi líbí ta deprese, no. Ale to je, tak to bude tak nějak všechno. No ode mne pro dnešek všechno. Já děkuju moc, že jste se dívali, můžete mi zanechat palec nahoru, komentář či odběr, pustku videa, nalezete mody, facebookové stránky či e-mailovou adresu, kam můžete posílat vaše povedené replay nahrané na votreplays.com. A pokud se mi budou líbit, tak je zveřejním. Ale to je ode mne pro dnešek vše, ještě děkuju moc za sledování a u dalšího videa zase nikdy. Aloha! Instead of being